Jak žena pozná, že jí fyzioterapeut může pomoct? Jestli je vlastně tou hodnou adeptkou na fyzioterapii? Úplně největší šanci má žena, u které gynekolog vyhodnotil, že nevidí z jeho pohledu žádný významný důvod, proč by ta bolestivost měla být v takové míře. Jo? A tak v tu chvíli ta fyzioterapie má větší šanci, protože je tam právě větší vliv toho systému pohybového a těch různých dalších funkčních změn. Ta struktura je v pořádku, orgánová. Nicméně, i pokud ten gynekolog dojde k závěru, že je tam nějaká třeba historie, že jsou tam třeba i pooperační stavy, třeba srůsty nebo cysty nebo cokoliv, tak nebo pozánětlivý stavy, tak i v tyhle ty chvíli my jsme schopni s tím terénem velmi dobře pracovat a vlastně tlumit ty sousedy a to nejbližší okolí a znovu v tom duchu, jak jsme vysvětlovali, jak fyzioterapie pracuje, tak v tomhle tom duchu harmonizovat ten systém a snažit se co nejvíce pomoci. Takže tak. Úplně ideální je, když odesílá na fyzioterapii lékař. Jo? Když gynekolog opravdu se rozhodne a řekne, tak tohle je případ, který by měl vidět fyzioterapeut. Nicméně plošně to ještě není úplně zvykem u nás. Já jsem se teď setkala s několika ženami, které teda trápí migrény, a tam je už teda běžné, že vlastně mají nárok na nějakou rehabilitaci, na nějakou terapii, ale u bolestivé menstruace to úplně tak nefunguje. Mně to přijde třeba jako taková škoda. Protože u nich je metoda volby častokrát právě hormonální antikoncepce, anebo ta žena sama zvolí nějakou pilulku, nějaký bangin a řeší to tím způsobem. Vlastně to ani nevědí ty ženy, že by to mohly řešit s námi. Je potřeba si uvědomit, že fyzioterapie není zase tak jakoby starý obor, je poměrně mladý a specializace gynekologická v něm je ještě mladší a tohle téma v podstatě se v našem oboru rozpracovává po několik desítek let maximálně, takže je to vývoj a ty možnosti se spíš otvírají nový a nijak se to netluče s ostatní variantou léčby, jo, ale my jsme schopni poměrně zajímavě působit tím, že ta fyzioterapie ty nežádoucí účinky nemá, pomáhá i s různýma dalšíma vlivama, který třeba ty léky nejsou schopni ovlivnit. Pilulka vám nezmění třeba dechový vzory, pilulka vám nezruší, neupraví třeba chování kyčelního kloubu a svalů v okolí, za to fyzioterapie může. Je to jenom o tom chtít, sebrat trošku odvahu samozřejmě a aktivně se účastnit ty léčby. Jo? Protože moderní přístup v té fyzioterapii a v podstatě asi jediný správný je v tom, že se hodně iniciativy předává pacientům obecně do rukou zpátky. To znamená, probíhá fyzioterapie takovým způsobem, že my diagnostikujeme, vysvětlíme člověku, kde z našeho pohledu vidíme ten problém, uděláme ten náš terapeutický vstup, to znamená třeba odpovolujeme nějaký svaly, povolíme blokády, nastavíme jinak to tělo a pak tomu člověku dáme do rukou cviky nebo techniky, s kterými on si pracuje a už to tělo potom si drží sám a třeba si je používá v budoucnu v případě obtíží.